Mama, vždyť jsme v knihovně. Tak mě nech, ať se na tu knihu podívá. Nemohu tě přece nechat rozptylovat. Dnes musíš myslet pouze na lorda Deblinga. Ta kniha je o cestách na sever, kam lord Debling hodlá cestovat. Tak mu dovol o tom povídat. Muži nám rádi vysvětlují, jak funguje svět. Když se o světě poučíme sami z knih, budou se oni cítit bez posluchačů a zbyteční. Musíme mu najít nějakou tvárnou, nějakou dost hloupou, aby v tom neuměla chodit a neměla tušení, jak se ujmout vedení domácnosti. To je teď v našem nejlepším zájmu. Otázkou je, kde? Přestěhuju se do Filipy na pokoje. Nebylo fér, že vždycky měla větší. Říkali jsme si, jak skvělou partií by byl lord Fedrington. Pro koho? Tebe. Je bratranec. Ach, Penelope. On je bratranec. A od kdy byl tohle nějaký problém? Vzít si bratrance není ani trochu divné, je to královské. Mohu si jít hrát s Eloise? Dáma si nehraje, Penelope. Promiň, mama. Mohu se tedy jít s Eloise procházet? Ale ovšem. Drahá lady, mohu vám představit to, čemu Sir Humphrey Davy říká lampa? Ne. Je to úžasné, Lady Troubridgeová. Máte takový nápadný vkus. Jaký kompliment, drahá lady. Hlavně od vás. Filipo, nemáš být na parketu s panem Finchem? A suš si oči. S ní jsou pořád nějaké problémy, mama. Co jste to řekl panu Finchovi? Možná to není lord, ale je zcela vyhovující a Filipa jiné nápadníky nemá. Počkáme do příští sezóny. Se dvěma neprovdanými? Otřesená do morku kosti, zármutkem, ztrátou mého drahého manžela. Říkala jsem, že je moc brzy. Říkala jsi, že je čas, aby hoch vypadl z domu. Dnes je opravdu pěkný den, ale dost horko. Viď, Prudence? Většinu času Penelope se dává támhle u toho okna a čte si. A teď je tady v pokoji. Za to vám musíme poděkovat. Jaký by to mělo smysl říkat vám, ať porodíte syna? Obě jste vdané ženy. Proč říkat pekaři, ať peče? Těší mě, když vím, že tu vždycky budeš a postaráš se o mě. Asi bych měla být šťastná. A kdybych věděla, že mé vlastní dcery nebudou ovlivněny tou tvou bezohlednou nedbalostí, byla bych. Víš ty vůbec, kdo je otcem? Vím jenom to, že to nikdy nepochopíte. Co jsi to řekla? Že to nikdy nepochopíte. Milorde, slyšel jste to? Co budeme dělat? Není žádný důvod k hysterii. Ale proč teď musí být zavřená? Protože její stav je nakažlivý. Už jsem tam byla dřív. Tu oranžerii musíte vidět. Ta vůně jasmínu je naprosto božská. Je to jen nevinná dívka, neznalá způsobů staršího gentlemana. Mama, ty No, nic ale... nepatřičného se nestalo. Měl tu být Lord Five. Fedringtone? Jak můžete zapírat? Viděla jsem, jak jste sundal dlaň z Prudence na pasu, když jsem vešla. To je skandál. Inu, oženíte se s tou dívkou, Fedringtone? Co? Proto jsem tě odrazovala od toho tvého čtení. Láska je jen fikce. Existuje jen v tvých románech. Povím ti, holčičko, co je romantické. Bezpečí. Můj bratranec byl v řadě věcí hlupák, ale odešel ze světa svědomím, že tu má skvělou ženu. Musíme se vrátit, než jim budeme chybět. Až po vás. Není to strašné, že jsme byli obě tak podvedeny tou intrikující ženskou? Jak jsem mohla tušit, že slečna Thompsonová využije mé laskavosti po té, co jsem jí otevřela dveře? Musíte mi věřit. Neměla jsem vůbec tušení, co... Jaké to překvapení! Vidět vás tak brzy na veřejnosti. Lady Fedringtonová, my přece nedržíme smutek. Nikdo nechápe bolest ze zrušeného zasnoubení víc než já. Nezdálo se, že se zotavíme z rozchodu pana Bridgertona a slečny Thompsonové a jsme tady. Slečna Thompsonová je Lady Craneová, Filipa paní Finchová a Prudence je zasnoubená. Vida. Ano, je docela zábavné sledovat, jak všechno funguje samo, že? V skutku. Hodně štěstí se všemi vašimi věcmi, Lady Bridgertonová.
Albion i já jsme velmi vášniví. Jistě. Dobře. A ty? Ten čaj je velmi hořký. Kašli na čaj. Ano, mama, už jsme se navzájem poznávali. No, to byste měli. Jak často? Jednou. Tu svou jsem poslal hledat zákusky. Vaše žena je zákusek, pane Finči. Kdybyste si ji vychutnával, jako to umíte s jídlem, možná by už čekala dítě. Já beru Prudence jako bonbon. Delikátní a velice příjemný. Pane Dankworth, vy jste tak pěkný. Tak já vám je najdu. Váhu ti neudělá to břicho, ale samotné dítě. Co to myslíš tu? Hlavičku a tělo uvnitř mě? Určitě. Netrap se tím. Jsem si jistá, že tvého chlapečka přinese zlatý čáp. Jak víte, že to budou chlapci? Týden si zavřená ve svém pokoji a pak mi řekneš tohle? Já si totiž nechám velkou část peněz pro sebe. A mladé dámy. Ona totiž Lady Varliová padělala podpis na dokumentu, kde stojí, že jakmile jedna z mých dcer bude mít syna, přejde majetek na něj. Varliová má skvělý rukopis. Společnost bude ovšem zuřit, až zjistí, že jste utekl se všemi penězi, které jste vylákal z jejich důvěřivých rukou. Můžete jim to klidně vysvětlit teď, když jsou tu pospolu. Vy jste ale krutá. Já jsem matka. A neodjíždíte s ničím horším, než jste přijel. Připravte si náladu na později. S Albím jsme spolu dnes už leželi. Proboha, nekřič tolik. Tady ne. A co vy dva? Taky jste spolu... Začali jsme. Jenomže... Mně se to nelíbí. Ženská rozkoš je trochu víc jemnější než ta mužská. Víš, muž... Zatímco se zasune. Zasune se? Zasune se kam? Proboha, co s tím Finčem děláte? Líbáme se. On pak vydá podivný zvuk a pak si jde vyměnit kalhoty. On má na sobě kalhoty? No jistě. Proč musí být pořád trestána? Přišla jste za člověkem, kterému nedůvěřujete. Já nevím, kam až ve velení ta infiltrace jde. Mohlo by to být omezeno jenom na SGC, ale vyměnili generála Hemonda. V telefonu se mi zdal v pořádku. Prosím? Volal mi, majore. Uklidněte se. Má o vás obavy. To je všechno. Říkala jsem vám, že došlo k nouzové situaci. Majore, únik chemikálií způsobujících paranoju je pro mě věrohodnější než mimozemšťané zmocňující se SGC. Bože můj. Myslíte, že bych ten rozdíl nepoznala? To jsem si myslela. Nazdar, Carterová. Mayborne, vy jste snad idiot každý den v týdnu. Proč si nedáte aspoň jeden den pauzu? Třetí symbol zadá. V jakém sportu? Na jaký sport jste vsadil? Curling. Dan Hill vsadil na curling? Ano. Jeho tým vyhrál klubový turnaj. Tak jo, když mi to nechcete říct, nevadí. Fajn. Mějte se. Čtvrtý symbol zadá. Proč jsi k nám vůbec přišla? Zaútočili jste. Ne, poslali jsme jenom sondu. Ano. To je... Děláme to, abychom zjistili, jestli to místo je pro lidi bezpečné. Ta vaše sonda vysílala rádiové vlny. Nákazu. Způsobila hodně škody uvnitř. Uvnitř čeho? Uvnitř nás. Nechtěli jsme vám ublížit. Bylo to nedorozumění. Ale už se stalo. Tak si sem přišla udělat co? Chránit. Chránit svůj svět? Ano. A jak? Tím, že vás zničím. Chceš si povídat? Na jaké téma? Já nevím. Jak se má Rajak? Dobře.
Pořád jsi v kontaktu s Ištou? Jistě. A Brejtak? Brejtak se má dobře. No tak ty, Elku, z tebe něco dostat. Jak se má Pete Shanahan? Dobře. Tahle kvantová fyzika daleko přesahuje naše vědomosti. Více než třetina toho otisku, který bráně řekne, jak obnovit týlka, je už pryč. Podle mě ne. Jen neuváženě hádáte, jako vždycky. Možná najdete způsob, jak bránu oklamat, aby reintegrovala, co má uloženo v paměti, ale kdo ví, co z toho vzejde? No, uvidíme. Majore, týlk je mrtvý. A tato debata je ztrátou času, protože Pentagon Hammondovi rozkáže, aby obnovil provoz už za 16 hodin. Tak takhle přišli na ten šibeniční termín, že? Vy jste jim řekl, že Týlk už bude mrtvý. Proto šibeniční. Vy jste ale idiot. Škoda, že se mi tak líbíte. Pro hloupé blondýnky jsem měl vždy slabost. Dejte si citron. Takže nás to mělo zničit? Minimálně tento komplex. Hrozbu Guhaldu, hvězdnou bránu. Použili tu holčičku jako trojského koně. Na chvíli teď odejdu. Slíbila jsi, že mě nikdy nenecháš samotnou. Vrátím se pro tebe. Vrátím se. Jsi moc statečné děvče. Sem! Jacku, ona se vrací dolů. To je nehoráznost. Jste nicotný a navíc k smíchu. To byly mé teorie o spinových vlnách a vlivech antigravitace na elektromagnetické pole. A jen proto, že mám rozmnožovací ústrojí uvnitř místo venku, neznamená... Páni, to je hrůza. Co to plácám? Carterová. S kým tam mluvíte? S nikým. Tak trpíte samomluvou? Ne. Už jste skorigovala mou zprávu o pevném palivu? Zbývá kousíček. Je to skvělé. Co si myslíte o Elliotovi? Je nerozhodný, moc přemýšlí. Zkoumá to, co po něm chci, místo, aby věřil instinktům. Neboli je velice inteligentní. Pochopil, že smyslem výcviku je zavést do našeho přístupu k problému mimozemské faktory. A velice si vás váží. Uvěřila jste důvodům jeho zaváhání? Jo, uvěřila. Myslím, že jednal správně, i když měl pochybnosti, dal za pravdu vám. Myslím, že kličkoval. No, musíte uznat, že je schopný velet. Musím? Grogan, bude z něj dobrý člen SG týmu. Bude dobrým cílem. Nechá se zastřelit. Dobře, Setterfieldová. Výborné známky mám. Skvělé výsledky, ale do boje bych s ní nešel. A Haleyová? No ano, malý bojový automat. Plukovníku. Dobře, tak fajn. Jsou naději letectva, programu i celé planety. Potěš pánbu. Plukovník je evidentně napadený, převezmu to já. Poručíku, byl jste pryč 2 minuty, za tu dobu mě přece nemohl... Viděl jste, co dělal? Proč jste nás odvolal od brány? Byla to past, léčka. Tomu nevěřím. Hele, jsem váš velící důstojník. Vraťte Setterfieldové zbraň. Máme ještě práci. Kluci. Plukovník O'Neill je evidentně napadený. Když oni nešli chodbou C19, jak jste jim řekl? Smradím a za ním. Oh, pane, krvácíte mi po celé laboratoři. Agentů s přístupem k lodi. Co to dělají? Zdá se, že skončili svou analýzu.
Promiňte, kde je plukovník O'Neill? Nikde ho tady nevidím. Našli jste ho snad, když jsem byla pryč? Jsme tady už týden, ale jsem si jistý, že bychom tady mohli strávit zbytek života tím, že bychom se pokoušeli přijít na to, jak to funguje. Ale víte co? I kdybych to teď mohl uvést do provozu, pochybuji, že by nám to určilo, kam to O'Neilla poslalo. Já sadil bych skoro všechno, že cílové údaje jsou v tom artefaktu, kterým plukovník Mayborn ten průchod otevřel. Já rozhoduji, kdy skončíme. Myslíte, že už ho nikdy nenajdeme? Ne, to ne. Ale myslím, že doktor Lee má pravdu. Ten průchod nám nijak nepomůže. Je to skoro měsíc, Tyelku, kdyby byla cesta zpět. Prostě je to stejné, jako když jsme přišli o Daniel. A nevím, jestli dokážu. Co vy na to, kdybych vám řekl, že si vzpomínám i na něco jiného? Na co? Na pocity. Pocity. Vzpomínám si, že jsem něco cítil. Ke mně? Ne, k Thorovi. Tak co, plukovníku? Majore. Už víte, kdo je ten plešatý muž. Generál Hammond. Správně. Pochází z Texasu. Už se mi to vrací. Ano, pane. Došlo ke zkratu napájecích relé. Možná se mi podaří přemostit ovládací rozhraní. Co je? Přijde mi zvláštní slyšet podobné věci od někoho tak... Tak co? sexy. Sexy? Jo. Páni, já jen chlapy jako si ty obvykle nepřitahuju. Ne? Ne. Bože, páni, cítím se trapně. Jo, já taky. Mě spíš přitahuje Daniel. Cože? Jacku, kdybychom to nepřežili. Tak moment. Líbí se ti snad Daniel? Lhala jsem, jen jsem tě chtěla líp poznat. Ahoj, to mrzne. Co bys chtěla, horký čaj, kafe? Něco na rty. Aha. Pomádu vanilkovou, čokoládovou s chutí tureckého medu. Tu, co nepřipomíná vložky k snídani. Jo. Je bez vůně, ale mění barvu podle tvé nálady. Nikdo nepotřebuje tolik make-upu. Špatně naložená. Promiň, ztratila jsem CDčko Mercy Grayový a chci kofein. Ach, tvý CDčko mám. Zlodějko. Pardon, dojdu ti pro kafe. Co je? To není pro mě, to je pro Rory, přísahám. Styď se. Podívej, Tyrane, je tamhle u stolu, přímo tamhle. Ten kluk si nedá pokoj. Díky. Jo, tady jsem nikdy nebyl. Ale byl. Ahoj. Ahoj, tobě se můj stůl líbí, viď? Já jen... Seznam se s mou dcerou. Tvojí... Jste můj novej táta? Proč i hned smeteš cokoliv já řeknu? To je absurdní. Skoro celý večer si nemluvila. To není pravda. Řekla si koláč. No tak. Ale řekla, já jsem slyšela koláč. Proč mluvil o Kristoferovi? Bylo to vážně nutné? Má Kristofera rád. To je zajímavé. Jak si vzpomínám, když jsem s Kristoferem otěhotněla, táta ho moc rád neměl. Dobrá, prosím tě, bylo ti 16. Co měl dělat, uspořádat večírek? Vše začalo kováním velkých prstenů. 3 dostali elfové, nesmrtelní, nejmoudřejší a nejsličnější ze všech bytostí. 7 dostali páni trpaslíků, skvělí kovkopové a řemeslníci ze síní pod horami. A 9 prstenů bylo darováno plemeni lidí, kteří ze všeho nejvíc touží pomoci. Prsten získal Isildur. Dostal jedinečnou příležitost zničit zlo jednou provždy. Avšak lidská srdce se snadno nechají zkazit. A prsten moci má vlastní vůli. O
opustil Gluma. Stalo se však něco, co prsten nezamýšlel. Zvedl jej nejnepravděpodobnější tvor, jakého si lze představit. Co je to? Hobbit. Bilbo Pytlík z kraje. Prsten? Podíváš se do zrcadla? Co v něm uvidím? To neví ani ti nejmoudřejší. Zrcadlo ukazuje mnohé věci. Já vím, co si tam spatřil. Je to i v mé mysli. Toto se stane, kdyby se selhal. Společenstvo se rozpadá. Už to začalo. Pokusí se ti prsten vzít. Požádá tady o něj. Já vám ten prsten dám. Sám mi jej nabízíš. Nepopírám, že mé srdce po něm velice toužilo. Na místo temného pána by byla královna. Ne temná, ale krásná a strašná jako úsvit. A zrádná jako moře. Silnější než samotné základy země. Budete mě milovat a zoufat. Obstála jsem. Zmenším se a odejdu na západ. A zůstanu Galadriel. Já to sám nedokážu. Ty jej máš nést, Frodo. Nést prsten znamená být sám. Tobě byl ten úkol svěřen. Nenajdeš-li cestu ty, pak nikdo.